Ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Ale než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Tak ji šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost. Teď
se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajneeshpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Tak co vás asi tak čeká? Co vás asi tak čeká? Zajímavé jsou tyhle dvě karty, protože obě mi teď připomínají jakýsi druh brány, portálu. A tahle je vlastně jakoby brána do tmy, finanční tmy, řekněme. Tahle mi připadá jako brána jako k novému lepšímu životu. Že vlastně do nějaké finanční tmy vstupuju díky jakoby proto, abych se dobral toho nového života nebo abych začal žít ve svém životě konečně svou pravdu. A stejně tak k tomu odkazuje i ta hvězda, jo, kde ta čarodějnice vlastně prolétá do jiné dimenze, i když je vidět, že s tím otálí. Jo, otálí s novým začátkem. Otálí a vlastně je nějakým způsobem znehybněná. I když ta znehybněnost tady je odstraněna. I přesto, že tedy
důvody pominou k tomu zůstat na jednom místě, tak stále ten nový začátek jako neakceptuju, neberu ho, jako že by mi pomohl v něčem. Je tady rodinka. Teď mi chodí, že tady je nějaký jakoby odložený porod. Jako, tak s tím dítětem počkáme. Vyloženě jako kdyby nějaký lev váhal s tím započít rodinu, jako založit rodinu. Plus mi přijde, že tady může být spožděný jako porod, že se může přetáhnout třeba o 3 dny, že to může zbuzovat nějakou nervozitu, přičemž trojka jako císařovna a trojka jako trojka kalichů, jo? Že tam může být, že se přenáší. Takže tam může být i tato neochota se narodit, neochota. Co ještě? I když ty důvody jako pominuly, zajímavý. Hodí mi pominuly třeba kontrakce a nic se teď neděje. Dítě jako kdyby bylo kousíčkem už ven a přitom ještě ne tady. Takže i tady může být skutečně doslovný, jako doslovná neochota se narodit, jo, neochota se narodit do té tvrdé reality. Takže by tady stálo za to k tomu dítěti jako promlouvat, jako ho povzbuzovat. Lákat ho, nemyslím s falešnýma příslivama, to ne, ale jako, že se na něj těším, posílat mu, že se na něj těším, a pořád mi to tady chodí opakovat, těším se na tebe, pojď ven, jako vyloženě lákat to dítě na ten svět radostí, jo, trojka mincí je radost a všichni, aby se na něj těšili, jako nejenom by. Tady to totiž skoro vypadá, jako když se na něj netěší ten král mečů, jako kdyby ten měl nějakých svých starostí dost, a to ještě teď to dítě. Že i to může způsobovat takové jakoby odklady. Tady mi chodí, že vlastně v tom výkladu jste zastoupeni tady tím panem Rohlíčkem, který visí na noze toho blázna. Což mě vlastně ukazuje, že ten blázen letí do té brány, do té finanční brány, protože přes rameno má ten raneček, který je červený, který odkazuje k tomu, že je to o tom, že nás pobízí k pohybu potřeba peněz. Jako potřeba zajištění. Takže on tady vidí, je, brána, za ní jsou penízky a budou penízky a šup, a už tam je. Ovšem otázka je, jestli na něco neskočí. Jestli to není nějaká chiméra, protože proč by se pohyboval jako do minulosti? Jako on běží do minulosti, že on neběží jako vstříc novým začátkům. I když na druhou stranu, proč by to mělo být špatně, že jo? Že to je trošku jak v počítačové hře, ne? Když hrajete s nějakou postavičkou, je, tady jsem zapomněl vybrat odměnu, je, tak se tam vrátím, tady honem, cink, nastřím to tam a navýším si nějaké možnosti. Ale zajímavé také je, že tyhle ty dvě brány stojí k sobě opačně, takže aby náhodou ten blázen neběžel skutečně k něčemu v minulosti, přičemž by mohl minout to, co ho teprve čeká. Je to jako kdyby špatně zaměřená pozornost, špatným směrem zaměřená pozornost. Tak si vezmeme kartu zlatého kartopádu.
věř, že ti tvé nohy dovedou tam, kam mají. No, tak pak by to byla ještě otázka, proč ten pan Rohlíček se věší na nohu toho blázna, jako. Tak by snad mohl se pustit a jít konečně jako sám, ne? Máš kolem sebe pomocníky. Což mi přijde, že jo? A rozhlédni se. O kořeny je třeba pečovat. Napadlo tě už zavolat mamince? Císařovna maminka. A když je kolem tebe hodně negace, jdi víc na srdce. Teď mi chodí tu kartu dát stranou. Máš kolem sebe pomocníky, jenom... Tak kdo tady je? Je tady ten král mečů, je tady císařovna jako partnerka, čekající dítě nebo jako maminka. Je tady konec konců i ta čarodějka. O kořeny je třeba pečovat. Takže nehledě na to, kam směřuju, co řeším, měl bych se ozvat. Když je kolem tebe hodně negace, jdi víc na srdce. No, tam já mám dojem, že... ta negace může být spojená jakoby s pravdou. Jo, že až příliš často pojmenovávám věci pravdivě, přičemž bych nemusel. Nejde o to. Důležitá je radost a pohoda a klid. Mám dojem taky ještě z té karty, že vlastně snad jenom maminka je vaší autoritou. Že vlastně oproti ostatním stojíte vzhůru nohama. Oproti přátelům, oproti králi mečů, oproti té čarodějce, oproti možnostem. Jako kdyby jste se zbytečně jako vymezovali. Jako kdyby. Ale pokud se vymezujete, tak to bude zřejmě způsobeno tím, že vás něco trápí fyzicky, nějaká fyzická bolest. Můžete řešit dlouhodobě něco a to vám ubírá vlastně na životní energii a proto to tak jako se stemňuje. Takže jít víc na srdce je pro vás rada a spíš v toho druhu, že když půjdu víc na srdce, lépe se mi zpracuje moje vnitřní negativita, moje vnitřní bolest, jako zpracuji svoji bolest. Tím se mi uleví. Tak takhle. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.